Takže čauky lidi, já jsem Lucy.cz a vítám vás na mém kanále. V dnešním videu vám chci říct, že nějaká holčina mi do komentářů napsala, ať natočím znova mý koníčce, jakože koně, protože mi zablokovali jedno video s hudbou, takže tady to video bude teda bez hudby a budu i u toho mluvit. Ukážu vám, po jakém pořadí jsem si kupovala koně. A jdeme na to. Juhu. A doufám, že vám nevadí, že koně budou bez jakože vybavení, protože na ně jsem si ještě vybavení nedávala a budou prostě jenom já a jako wild, chápete? Nebo prostě jako postava, ale bez vybavení. První kůň, základ. Základ je kůň, se kterým jsem vyrůstala na celé hře Star Stable a nikdy Vanilku nepřestanu mít ráda, sice má level 15, ale prostě jen tak nezahodím. Vanilka je prostě kůň, kterého nechám jen tak na pospas. A prostě Vanilka love. Level 15, Vanilla love. První kůň, s kterým jsem začínala hru Star Stable Online. Druhý kůň. Ale v uvozovkách první kůň koupený. Takže můj první koupený kůň je tady Bluetwind a Bluetwind má level 9 a mám ho také hrozně ráda, sice na něm nejezdím, ale ráda mě potěšilo, když jsem si ho poprvé koupovala a samozřejmě i hřívu pro Bluetwinda a prostě Bluetwind první koupený kůň. Level 9. Třetí kůň, druhý koupený. Druhý kůň za koupení byl Spring Diamond. Je to můj poník, který bude asi jenom jeden. A prostě Spring je můj strašně oblíbený kůň. Ne jako nejoblíbenější, ale prostě mám ho také hrozně ráda. A nepřemýšlím o tom, že bych ho dala na ostrov. Nikdy, protože já prostě bez koně, kterého mám, prostě nedokážu být. Spring Diamond, level 11. Čtvrtý kůň, třetí k zakoupení. Appaloosa. Tento kůň je prostě kůň, se kterého jsem opravdu byla strašně nadšená, když jsem se ho kupovala. A tento set ještě zbyl, když mamka ho ještě to. Prostě je to krásný kůň a je strašně dobrý a na závody. A je prostě dobrý. Melody Angel, level 8. Pátý kůň, čtvrtý k zakoupení. Ano, je to můj jediný šir. A prostě tento šir, z něj jsem opravdu byla úplně happy. Protože šir je prostě úplně mohutný, je prostě zatím největší na Star Stable a byla bych ráda, kdyby to takhle zůstalo, protože můj šir Snow Love je prostě jedinečný a je krásný. Snow Love level 6. A jako posledního koně jsem se pro vás přichystala a tento kůň, kterého uvidíte, z níž jsem byla asi nejvíc ráda, když jsem si ho kupovala. Tento kůň je Connemara z Mistfall. Kupovala jsem si ji za 810 Star Coins. Jsem z ní opravdu velice ráda. A prostě Connemara je u mě úplně boží kůň. A prostě Connemaru úplně miluju, je to úplně krásný, vznešený kůň. A myslím, že pro mě zatím vítězí na drezuru, protože Connemara je fakt úplně krásný kůň. Sice když jde, tak mu zepředu jde vidět tak nějaká guma, ale to vůbec nevadí. Ale sice tento kůň je strašně rychlej, když to za to jako porovnáte. Je opravdu tento kůň rychlý. A prostě Connemara, kdybyste se ptali v komentářích, jaký je můj nejoblíbenější kůň, tak je to Connemara. Ano, je to Connemara a prostě Connemara myslím, že i zůstane, protože Connemara je úplně krásný kůň. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, můžete zanechat like, odběr, komentář, potěší.
Já se s váma loučím a ahoj u dalšího videjka.